takovou náhodou dělat nějaký takovýhle ty openingy, tak když jsem otevíral třeba, nevím, 10 beden tady tohohle na jednou, tak mi padlo nic. Tady já zkusím třeba jen dvě bedny. Prosím, to apika. No, škoda. A disprofit. Auk a mak desítka failová, jo. Já jsem zotežil dvě, já jsem zotežil dvě, ach jo, jsem tak takový debil normálně. Tam vedle byla ta růžová, jako jo, dobrý, ten tohle varika má, jako to ale popravdu, kdyby to ještě jel takový kousek, kdyby tam padla ta růžová. Ale ty růžové jsou reálně, kdy jim padla ta růžová, tak aby došlo zpátky, že jsem to už měl. A blue steel, pojď blue steel. Unlucky. Tak volá Uga. Já si jdu. Fajn, takže mi moc štěstí teda na CSGO bedničky zrovna. Škoda. Ale let's go. Easy profit. 27. No, nechci byla, vím, že to bylo brokáda, takže... Prosím, ty dojde, dáš mi tu modrou. Unlucky. Když tu prodám, tak vidím tak málo. Jsem ten profet. Ne, ne, a tak jdi to do háje, opravdu. To je tak unlucky. Jasně, byla tady tam červená, aspoň modrá. Ok, je to profit, nestěžuj se, je to profit. Takže je poslední vědnička. Nebo se rozhodnu, co s těmi věcmi uděláme. Bylo tady je tam červená. Uhu! Já jsem tak totálně unlucky. Ty vole. Jsem tak mega unlucky. Dávám tam na celých 0,6 euro. Disprofit jak svině. Vyhodil nejvíc. Tak to jako na, ani nápad. Svým anakama bych jako opravdu zkusíme. Schválně. Musí být si tak málo. Já se všechny prodám. Jestli nějak nic moc dělat nemůžu. Jedno euro. To já zkusím soutěžit 4 na 1. Já to černý tam pěstu. Hej, tak já jsem tak unlucker, já jsem takový unlucker.
Tak wiecie, to takie, takie, takie. Vysonorky bejt nemůžu. Tu augu se nechám. To se tak si nechám. Zase začnu otevírat ten pojedný. Ta brokáda. Prvá tam. A na failový, jasně. Ach jo, já mám takový anotý. Kdyby tam byl pravda, jsem pravda, že by nám brkalo být brutálně rád. Bohatě by mi se to i ta růžová, ale... No jako modrá, okej, okej, okej. Jako je to profit. A... To nebo se vyral rychle. To prostě to ještě jako nemůžu to zvat. Nestěžu si, nestěžu si. Je to profit. To bych rád ještě vyšel z nějaký obrovský profit, ale to nevím se vůbec. Ty vole, auk, opravdu vole, kdo by to chtěl? Kdo by to chtěl? 0,18% šance. Vím, to jsou strašně malý. Musím to sám, let's go profitek. Kamá, tak seru, to jsou takový diskutace. Marda má to opravdu toho. Tak, takový anok, já nic nemůžu. Tak co tě to? Já jsem takový unlucky člověk, čo to? Všechno můžeme zase prdat. Stejně. Když jich viděl, jak se to vrepedali do CSK, tak bych se reálně jako asi nějaký z nich dal, jakož Skara na odbet nevím, ale jakož to nevím, tak nemůžu. Co to je high 10? No tohle bych musel vidět hodně, jaký bych stal nějaký profet. A tady tohle nejdražší, to je tohle misplay, to je jediná věc, na kterou mám. Ty vole, tam je věcí. Stejně to 0,65. To je tam nejlepší věc. 275 euro. Zkusím moje štěstí. A když to nevíde, tak musím zase vypojit vám další peníze. Na moje štěstí. Já jsem měla hrátnosti z nutečka nad. Ty jedné stránky milenou otevíral bych ty dodničky, z kterých je na 99,9% šance profit. Pojď tam modrá! Tak a či to je nějak tak, jsem debila, jsem to neměl prodat. No a počím, vlastně něco mám, doufám. Nějaký item.
Yeah.